Takže u mikrofonu máme pana Matějku, trenéra Motoletu B, který dneska asi nebude nadšený. Motolet prohrál na kopaně 0-2 a my ho poprosíme o krátké hodnocení. No, prohráli jsme 0-2, máme hold slabinu v tom, že v první půli jsme prostě naivní, necháme si nakopat, prostě jsou to ještě děti, potom v půlce, o půli prostě udělám boušku, což dneska teda byla asi moc velká, ale zase se vyplatila, začali ty kluci do toho chodit, snažili se, běhali, byli už aktivní, no ale prostě kopanina zkušený manšaft, takže proti ní jako nemůžeme nějak jako rovnocenně zatím soupeřit, ale jako líbilo se mi to, kluci druhá půle, jenom makali, jízda, ale to je všecko. No. 3 zápasy, 0 bodu. Start, který vás asi nepochválí na Motorletu. Nás nepochválí na Motorletu, ale s Motorletem, s vedením je to domluvený, že prostě jdeme takovou tou cestou, že teď hrajeme s našima mladejma, holce musí vykopat a teď bohužel máme i v Ačku velkou marotku, takže to ani nemůžeme nějak doplnit, takže uvidíme, jak příští kolo. No. To byla moje otázka, kterou jsem měl připravenou, že Motorlet A včera v Dubravce hrál, takže jsem si myslel, jestli po dvou kolech bez bodu nepovoláte někoho sámuštva, takže je to vina, že jsou zranění ty hráči? No, máme velkou marotku, Pavel Novotný, Franta Háček, jsou prostě marodní. Teď nevím to všechno, ale je to velká marotka, ale jako teďko Ondra Kundilásek, který nám teďko šel pomoct, má taky koleno načatý, takže je to takový, to aspoň tu druhou půli, že nám pomohl se svýma zkušenostma, ale jako nemůžeme zase hrát jenom všechno s klukama sáčka, když chceme, aby ty naši mladí dorostenci, jak bývalí, nebo ještě teďko, co jsou ty 9 sedmičky, co tady máme, aby jsme je furt schovávali za naše starý, jo, musí se okopat a předvést nějaký výsledky. Byla tady sanitka, bylo tady zranění, máte informace, co se stalo? Ne, ještě informace nemám, jenom co jsem tak zaslech, tak buď naražený, něco ze žebrama, no, nevím přesně, jestli naražený, zlomený, ještě nemám podrobnější instrukce. Pane Matějku, děkujeme a držíme palce, aby ty body přišly v dalším kole. Děkuju moc, naschle.